Nakladatelství Práh uvádí audioknihu Princ Harry, náhradník. Čte Daniel Krejčík. Pro Mac Archieho a Lily. A pro mou mámu, samozřejmě. Minulost není nikdy mrtvá. Vlastně ještě nepominula. William Faulkner. Domluvili jsme se, že se setkáme pár hodin před pohřbem. Ve Frogmorských zahradách u staré gotické ruiny. Dorazil jsem tam jako první. Rozhlédl jsem se, ale nikde nikdo. Zkontroloval jsem telefon. Žádné zprávy, žádné hlasovky. Pomyslel jsem si, že musí mít zpoždění a opřel se o kamennou zeď. Odložil jsem telefon a nabádal se. Zůstaň v klidu. Panovalo typicky dubnové počasí. Už ne zima, ale ještě ne jaro. Stromy se držely holé, ovšem vzduch byl příjemný. Nebe mělo ocelovou barvu, ale tulipány už začínaly rašit. Panovalo mdlé světlo, temně modré jezero, vinoucí se zahradami se však lesklo. Jak je to tu všechno nádherné, myslel jsem si. A smutné. Kdysi jsem měl za to, že tady bude navždy můj domov. Namísto toho se i tohle místo ukázalo jen jako další krátká zastávka. Když jsme odtud s manželkou utíkali v obavách o své duševní zdraví i fyzické bezpečí, netušil jsem, kdy se sem vrátím. Psal se leden 2020. Po 15 měsících jsem tu teď stál znovu. Několik dní poté, co jsem po probuzení objevil 32 zmeškaných hovorů a po krátkém srdcerevném telefonátu s babičkou. Harry, dědeček zemřel. Vítr zesílil, ochladilo se. Nahrbil jsem se, třel si paže a litoval, že mám jen tenkou bílou košili. Kéž bych se nepřevlékl z obleku, který jsem měl na pohřbu, kéž bych si vzal kabát. Nastavil jsem větru záda a uvědomil si, že gotická zřícenina, která se za mnou tyčí, není ve skutečnosti o nic gotičtější než londýnské oko. Stačil jeden šikovný architekt a trocha podobně šikovné kamufláže. Pomyslel jsem na všechny další věci kolem, o nichž platilo to též. Přesunul jsem se od kamenné zdi k malé dřevěné lavičce. Posadil jsem se, znovu zkontroloval telefon a rozhlédl se po pěšině. Kde jsou? Další nápor větru. Zvláštní. Připomněl mi dědu. Možná za to mohlo jeho chladné chování nebo jeho ledový smysl pro humor. Vybavil se mi jeden lovecký víkend před několika lety. Jeden z mých přátel se dědy ve snaze navázat hovor zeptal, co si myslí o mém novém plnovousu, který se v rodině i v tisku stal předmětem sporu. Měla by královna došlápnout na prince Harryho, aby se oholil? Dědeček se na mého kamaráda podíval, pak sklouzl pohledem k mé bradě a ďábelsky se zazubil. Tohle přece není žádný plnovous. Všichni se smáli. Oholit či neoholit, to bylo to, oč tu běželo. Ale pokud šlo o dědu, ten by požadoval mohutnější plnovous. Nech si narůst přepichová vousiska jako pořádný viking. Myslel jsem na dědečkovi pevné názory na řadu jeho vášní, vozatajství, grilování, střelbu, jídlo, pivo, na to, jak si dokázal užívat života. To měl s mojí matkou společné. Možná proto ji měl tak rád. Dávno předtím, než se z ní stala princezna Diana, když ještě byla prostě jen Diana Spencerová, učitelka v mateřské školce, utajovaná přítelkyně prince Charlese, platil dědeček za jejího nejhlasitějšího obhájce.